Dobrý podvečer. Vítám vás všechny, které už tady na straně hůrce dobré posadení, abyste viděli, co se bude dít tady důle na jevišti. Dít se tady bude program k 40. výročí založení souboru Lipovjan. 40 roků musíme vtěsnat do jedné hodiny, proto se budu snažit mluvit co nejméně. O tom, jak Lipovjan vznikl a čím prošel, je popsané v programové brožurce, tím se tady zabývat nebudeme. Jevištní úpravu Fašankovej opusky v Lipově jsme chtěli vzpomenout prácu, kterou pro Lipovjan udělal Jan Miroslav Krist, orchestrálku v Lipovském hájku. Chceme vzpomenout prácu, kterou pro Lipovjan udělal Jarek Miškeríků. Oba už nejsou mezi nama, ale za to, co ve svých rokoch pro Lipovjan udělali, si tuto vzpomínku víc než zaslouží. Od Zemku a na Horňácku se už delší dobu věnuju a celkem se jim mají dary jenom Lipovjané. Tance jsou to velice náročné a namáhavé. A aby se chlapci trošku rozhýbali, zatančávám nejprv s pásmo Lipovských sedláckých, my jim říkáme slunečí, ale slunka tady moc není, nevadí. A doprovázaný bude hudecká muzika s primášem Pavlem Slováčkem. On a Marek Smažinka v roku 2006 velice podržali Lipovjan a od té doby nám hrají při vystoupeních. Po každé snad jiné zestavě, záleží na tom, jak se zeženou volní muzikanti. Tož pojďme chlapci na odzemky a na dvě buňky. Thank you.
Žen z Lipova má s Lipovianem společné, akorát to nejdůležitější, své začátky. Tanečnice, které z rodných důvodů už nemohly chodit do zkoušek tak, jak by si představovali, dala dohromady Jana Karásková. Děvčata se začaly pravidelně scházet a zpívat. Bez muziky to dlouho nebylo. Cymbálová muzika Petra Galečky obohatila nejen repertoár, ale přidala aj zpěvačky většinu ženy, muzikantů této muziky. Mluvit o kvalitě zpěvu a tematických okruhoch zpracovávaných do
samostatných pořadů by bylo nosení dřeva do lesa. Zboreček je kvalitní a výjimečný. Aj mužskému zboru z Lipova pomohu v jeho začátkoch trošku Lipovian. V roku 1996, když se dal zbor dohromady, nadšení scházat se a zpívat jak si opadlo. A hned další rok, v roku 1997, jsme přizvali Lipovian k nahrávce na Dolinách pod Lipami, která byla věnovaná 25. výročí vzniku Lipovianu. A to už byl důvod k tomu, aby se chlapi začali pravidelně scházet a zpívat. A chvála Bohu, od té doby se pravidelně scházají, zpívají a myslím, že dobře zpívají dodnes. Ale jedno po druhém. Včera vám zaspívá zboreček sériu Jak tě tak má milá, ale Jana Karásková mě říkala, že jim říkají vtácké, že tam zpívá o vtákoch. Rozvádějte.